A co to je? Konečně jsem nám domů pořídila polštář. Polštář, který je doporučovaný fyzioterapeuty. Nastavitelná výška a tvrdost polštáře. Polštář má dvě strany, jedna hřeje, druhá chladí. Potah je hypoalergenní, který můžeš vyprat i v pračce. Ale pojďme si to rovnou zhodnotit. Na polštářích spíme už 2 týdny, ale jaký efekt vůbec pozorujeme? Rozdělím to na efekt, který vidím u nás a u Matyho. Je až neuvěřitelný, ale opravdu reálný, že po zhruba 2 až 3 dnech nám odezněla bolest krční páteře. A od toho se samozřejmě odvíjí bolest hlavy, která najednou taky není. Budíme se kvalitně vyspaní. A s tím se pojí obrovský efekt u Matyho. Moc dobře víte, že Maty a spánek moc nejde dohromady. Chcete něco říct? Vyměnili jsme mu polštář a on už prakticky 2 týdny spí bez probuzení až do rána. Občas měl zářnou výjimku dobré noci, ale rozhodně ne tolika za sebou. Například já mám teda jasno, že na Vánoce chci darovat tyhle polštáře prakticky celé rodině. A opravdu, když jenom taková maličkost v domácnosti dokáže alespoň trochu pomoct nebo dokonce ten problém vyřešit, je to ten nejlepší dárek, který můžete někomu ze svých blízkých dát.